Tak Baku, hele. A ke mně, přines mi to. Honem. Přines to ke mně. Pojď sem. Sedni. Sedni. Tak, hodnej. Hodnej. A pust míček hezky, Puzo. Puzo, Beky, ne? Pust míček. Pustíš mi, dej mi míček. No. Pojď sem, Baku. K noze, pojď. K noze, pojď, tady sedni. Sedni. Tak, sedni. Tak, sedni hezky. A míček mi dej. Míček mi dej. Dej mi, no. Tak si ho nech. Tak si ho teda nech, mi se